Každý krok po této ulici odkrýval nebývalý rozsah zkázy. Domy, auta, stromy. Tornádo tuto část vesnice zničilo během několika desítek vteřin. Na záchranu holých životů měli místní jen několik vteřin. Jsem začal řvát na manželku, ať vezme děcka a jdou prostě dolů, do sklepa. Začaly praskat okna. Dům Romana Drobečka. Bez střechy, jedné štítové zdi. V bytě má rodina se 3 dětmi, vše zničeno. Nevím vůbec, co se bude dít teď, nevím, mám tušení. Mezitím v Sokolovně už záchranáři sepisovali seznam lidí, kteří zničenou část vesnice opustili. Kdo na seznamech nebyl, potom hasiči v terénu dál pátrali. Hledáme, jestli se nám někdo v těch budovách nachází nebo nenachází. To je prvotní záležitost. Zjišťujeme stav, jestli je něco na zřícení, jestli by potřeba statika. Průmyslový areál na okraji Lužice. Tady se opravdu velmi těžce hledají slova. Vyrvané kolo z auta, hned vedle školní aktovka. Zdevastovaná, zničená průmyslová hala a před ní na hromadě osobní auta. Do Lužic přijeli stovky záchranářů. Těžká technika začala odklízet překážející vraky aut. Každý ale věděl, že ten nejhorší pohled na rozsah zkázy teprve přijde. Po rozednění. Hezké ráno, pokud možno. Ono v Lužicích opravdu hezké není. Viděla z toho víc než já, si myslím, a hlavně v tom okamžiku, který ještě blíž tomu, kdy se tady ta tragédie odehrála. Tak pokud se ti podařilo mluvit s místními lidmi, tak jak to berou? Já jsem s nimi mluvila až teď ráno, protože my jsme přijeli v noci a tady bylo opravdu vylidněno. Byla tady pouze hasičská auta, majáky jenom mírně osvětlovaly ty rozbořené střechy, ale absolutně nebyla vidět ta hrůza, kterou odkryl vlastně až úsvit. My jsme v noci mluvili se starostou Tomášem Kláskem, ten sám přišel o dům a řešil ještě vlastně v noci v Sokolovně s krizovým štábem, co se bude dít dál. Všude byla tma, protože nefungovala elektřina, myslím, že stále nefunguje. V Sokolovně se sice svítilo, ale protože jeli na agregát a řešili další věci. Ráno tedy, když jsem mluvila s místními, jsou v šoku. To je jednoznačné. Ta zpustošená obec o tom svědčí. Oni teď chodí, postupně kontrolují ty svoje domy. Někteří už opravdu začali odklízet, ale to pouze domy, ze kterých nejsou úplné trosky, kam ti lidé můžou. Mluvila jsem tady s jedním místním, který nechtěl uvádět své jméno, říkal, že přístavbu za domem teprve nedávno dokončil. V tu chvíli, kdy přišlo to tornádo, tak v tu chvíli v té přístavbě byla jeho dcera, která se schovávala pod stolem a naštěstí, až se to celé převalilo, tak potom se jí podařilo utéct. On sám se vracel přes Mikulčice, které možná, alespoň co máme ty informace, jsou na tom ještě hůř než Lužice. Říkal, že byl v šoku a když dorazil k domu, tak nevěřil svým očím. I auto má poničené, na to napadala samozřejmě suť, cihly, tašky ze střech. Těch poničených aut jsou asi stovky tady v těch místech, i tím místem, který jsem projížděl, tam je to jednoznačně vidět. Ten rozdíl mezi tím, když se tady byla za tmy, kdy toho tolik není vidět a teď se to postupně rozkrývalo ráno. Jak to popsat? Je to obrovský rozdíl. Ta tma byla milosrdná. My jsme tudy šli pěšky, občas jsme zakopávali o právě ty plechy a další stavební materiál, který je tu rozházený všude po ulicích, dráty, které ležely na chodníku. Takže to, co se nám potom odkrylo ráno, bych nazvala opravdu pouze čirou hrůzou. A je fakt, že mi říkal místostarosta, že teď ještě objíždí ty domy. Ještě i s hasiči. A bude možná taková druhá vlna pro jistotu, jestli náhodou ještě nemůže být někdo v některých sutinách. Která varuje před silnými a velmi silnými bouřkami, ta její platnost byla do dnešní 6. hodiny raní, zatím nebyla prodloužena. To riziko těch velmi silných bouří pomalinku pomine v těch nadcházejících hodinách. Nicméně pršet v Česku ještě bude. Tady je vidět ještě ten včerejší záběr na střední Evropu pomocí družice. Tam jsou vidět ty velmi intenzivní bouřky, které se objevovaly hlavně v té východní
polovině České republiky. No a tady už záběry z meteorologických radarů, všimněte si těch bílých jader, to jsou právě bouřková jádra, v kterých padaly ty největší a silné nebo velké kroupy a to intenzivní krupovití. Jižní Morava sčítá škody po včerejším tornádu. V oblasti jsou stovky zničených domů. O život přišli při bouři nejméně 4 lidé. Záchranáři do nemocnic převezli desítky zraněných. V zasažených vesnicích už pomáhá armáda i hasiči z USAR týmu. Pod sutinami vyhledávají přeživší. Pomoc zasaženým obcím organizuje kraj i vláda a vzniklo také několik humanitárních sbírek. Bez proudu zůstává přes 70 000 odběrných míst. Obnovy dodávek potrvají minimálně několik dní. Odehrálo kolem Hodonína. Došlo tam k poměrně zajímavé situaci, protože aby vůbec vzniklo tornádo, tak musí vzniknout bouřkové oblaky. Hodně silné bouřkové oblaky, takzvané supercely. No a aby vznikly tyto silné bouřkové oblaky, tak musí být splněna celá řada podmínek. První 3 jsou nejdůležitější, a to je, že tam musí být dostatečná vlhkost. Ano, teď vzduch byl opravdu velmi vlhký. Velmi důležitá podmínka je teplota. Ta totiž musí s výškou hodně rychle klesat. Musíte mít velký rozdíl mezi teplotou při zemi a teplotou ve výšce. A pak třetí důležitá podmínka, to je střih větru, kdy ve výšce fouká jiným směrem než při zemi. A právě ten střih větru dává vlastně tomu té vzduchové hmotě tu sílu, vzniká ten vír, díky kterému potom můžou vznikat třeba i ty velké víry v těch supercelách. Když mluvím o velkém víru, tak ještě nemluvím o tornádu. Mluvím o takzvané mezocyklóně. To je meteorologický termín, který vlastně říká, že v tom mraku se vytvoří vír, který má v průměru třeba 3 až 10 kilometrů. Pouhým okem, takhle z dálky se to velmi těžko pozná, ale když se člověk dívá třeba z podhledu trochu, tak tam jsou takové vlastně charakteristické znaky, kdy se tam vytvoří dole takové pásy mraku, které jsou do oblouku. A tady už se díváme právě na ten schematický obrázek takové silné bouřky, třeba i cyklony, nebo tedy mezocyklony, tak. Důležité tady je uvědomit si, že ve chvíli, kdy vzniká taková ta bouřka, tak vzduch, který je teplý, poměrně rychle stoupá směrem nahoru. Je tam silný vzestupný proud, který je právě v levé části toho obrázku, tam, kde vznikají právě ty kumulovité oblaky a směřuje směrem vzhůru. A nahoře tam vzniká takzvaný přestřelující vrcholek. To je ten nejvyšší část toho mraku. Tak se třeba ze satelitu pozná, že tam vznikají silné bouřky. No a právě tady pod tímto vrcholem právě vzniká ten vír, který jsou ještě další splněné podmínky, tak může vyústit až v tornádo. Tak my jsme viděli už několik amatérských záběrů, které pořizovali lidé, kteří posléze věšeli na sociální sítě to, co natočili. Co jsi tam viděl ty? To byla ta supercela, to bylo zkrátka tornádo. Přesně tak. Tady vidíme ten chobot. To je ta část tornáda, která je už opravdu ta velmi ničivá, která se pak může dotknout. Ale nad tím právě vidíme poměrně nesourodý oblak, není to nic pevného. A tady můžeme vidět, že kdybychom se dívali déle, že rotuje. I to celé už je ten vír a nad tím teprve je ta výška. Tady se můžeme podívat, co vlastně viděli meteorologové, když se mohli dívat třeba z radaru, nebo na snímky z radaru, nebo ze satelitu, protože tady vidíme snímek ze satelitu a právě v části Hodonín nebo Břeclav, tady je poměrně výrazný ten přestřelující vrcholek, kde je to ta tečka, ta je nad tím, ta indikuje, že tam je hodně silný ten vzestupný proud. Tady je ještě jedna možnost, jak se dívat na snímky ze satelitu a tohle ukazuje totiž teplotu. Je trošku obrácená. Čím teplejší barvy, tím nižší teplota. To znamená, že ten přestřelující vrcholek je o něco výš, to znamená, že tam je mnohem silnější proud větru směrem nahoru. A to je přesně ta síla, která potom dokáže v tom mraku udržet kroupy, které jsou velké třeba jako pěst nebo golfový míček nebo vlašský ořech. Čím silnější ten vzestupný proud je, tím ničivější ty bouřky jsou a pravděpodobně i ničivější to tornádo. A když se pak potom díváme třeba i na snímky z radaru, tak tady vidíme, že opravdu tam ty velké kusy
ledu mohly poměrně dobře vznikat. Ty podmínky tam byly velmi dobré, protože když se díváme na ty bílé tečky, tak ty indikují takové odrazy toho radaru, které právě můžou znamenat už jen velmi pravděpodobně velké kroupy. Když sledujeme to, co meteorologové vidí v okamžiku, když už tornádo pustoší to místo, kam dorazilo, napadá mě, co vlastně meteorologové vidí třeba pár hodin předtím. Jestli je to tak okamžitá událost, že se na ní nestihne zareagovat, nestihne připravit, anebo přeci jen by se mohl stihnout vydat nějaký pokyn, aby lidé se někam evakuovali a neskončilo to tragicky. Předpovědět tornádo se v podstatě nedá, protože už tak je velmi těžké předpovědět, kde přesně a hlavně kdy přesně se vytvoří ty bouřky. To je taky velmi komplikovaná disciplína. Mnohem častěji se používá spíš předpověď těch podmínek, které by mohly vést k tomu, že se ty silné bouřky a tedy třeba i silný vítr, velké kroupy a třeba i tornádo můžou objevit. Takhle třeba vypadala předpověď, kterou vydává Evropská organizace Estofex, která varuje před silnými bouřkami a tady vidíme právě několik zón, ta fialová trojka, která je ve střední Evropě, značí, že tam jsou ty podmínky k těm nejsilnějším bouřkám opravdu velké. A i v té předpovědi bylo napsáno, že se můžou očekávat velké kroupy s možností tornáda. Bylo tam sice předpovídáno, nebo ty modely spíš ukazovaly, že takto silné bouřky by se spíš měly vytvářet kousek na východ, spíš měly zasáhnout Slovensko. Tam byla ta výstraha nebo to varování před těmi tornády přece jen o něco vyšší. Ale jak už jsem naznačil, my neumíme přesně říct, kde přesně to vznikne a jestli to bude o 5 kilometrů, o 10, nebo v tomto případě třeba i o 50 kilometrů mimo, tak to už je opravdu dílem velké náhody, kde ty podmínky budou úplně nejlepší. Proto se takto varuje před bouřkami spíš v zónách. A to je v České republice už pořádný rozdíl, 50 kilometrů. Před víc než 100 lety v roce 1910 úřady zaznamenaly to nejdéle trvající tornádo na českém území. Tehdy za víc než 3 hodiny urazilo dráhu přibližně od Českých Budějovic ke Karlovým Varům. Ta česká tornáda ale obvykle trvají nejvýš několik minut a urazí stovky metrů. Jaká tedy zasáhla Česko v posledních 20 letech? V dubnu 2000 se tornádo prohnalo obcí Studnice na Vyškovsku. Za necelých 20 minut poškodilo 23 domů. O něco větší škodu napáchalo tornádo v Hevlíně o 2 roky později. Na Znojemsku přišlo od střechy 30 domů a vyloženě silné tornádo to pak přišlo v červnu 2004. Přehnalo se nad Litovlí na Olomoucku a spustošilo 1/3 města. U zhruba 50 domů strhlo nebo poškodilo střechy. Popadaly desítky stromů. Rychlost větru přesáhla 330 km v hodině a škody byly tenkrát odhadnuty na 100 milionů korun. Podle Českého hydrometeorologického ústavu v Brně to bylo zřejmě nejsilnější tornádo, které za několik posledních let zasáhlo území České republiky. Téměř na den přesně o rok později ale silný vítr strhl střechy 2 domů v Třebomi na Opavsku. No a znovu se výraznější vzduchový vír objevil v červenci 2007 na Prachaticku. I tam tornádo odnášelo střechy domů a kácelo stromy. Další obrázek, ten už je z června 2008. Tehdy na Chrudimsku tornádo způsobilo rozsáhlé polomy v lesích. Poničeno bylo mnoho budov a státní lesy ty přišly asi o 170 000 metrů krychlových dřeva. Vítr zničil lesy například v katastru obcí Rabštejnská Lhota, Slatiňany, Škrovát, Závratec, Nerozhovice nebo Vápený Podol. Olešice na Blanensku a srpen 2010, to je další obrázek. Tornádo poškodilo střechy bezmála 20 objektů, z toho 4 těžce. Ani ne o rok později tornádo zasáhlo pardubickou okrajovou část Staré Čívice a další obce na Pardubicku a Chrudimsku. Způsobilo škody za desítky milionů korun. A opět červen, jen v roce 2013 a Krnov na Bruntálsku. Bilance tornáda činí zničené střechy 40 budov a 8 zraněných lidí. V posledních letech potom živel zasáhl na Červené hoře na Náchodsku nebo na Domažlicku a Rakovnicku. Tornádo řádilo v pásu dlouhém asi 3 kilometry, opět poškodilo střechy, vyvracelo stromy. No a dostáváme se k současnosti. Na jihu Moravy, na Břeclavsku a Hodonínsku se včera objevilo podle meteorologů zřejmě dosud nejsilnější české tornádo. Nabídnu ještě přehled míst, kde se vichr objevil, i když aktuálně je nejhůř zasažený jih Moravy. V minulosti se tornáda objevila prakticky po celém Česku, no a vůbec nejčastěji pak přišla v červnu. Za poslední 2 dekády jich bylo 6. 2krát udeřilo v květnu a po jednom mají měsíce březen, červenec, srpen a září. V zimních měsících se vzdušné víry síly tornáda za posledních 20 let nevyskytly.
Tornádo zdevastovalo obce na Hodonínsku a Břeclavsku. Mrtvých je 5, zraněných několik set. Živel poškodil stovky budov, silnice i rozvodné sítě. Škody se počítají v miliardách. Pomoc postiženým rodinám a obcím nabízejí úřady, samosprávy i sousedi a dobrovolníci. Dobrý večer. Události dnes z velké části o jediném, o nočním dramatu na jihu Moravy. Nejsilnější tornádo v novodobé historii Česka zpustošilo obce na Hodonínsku. Bouře si zatím vyžádala 5 životů. Jenom v nemocnicích ošetřili 150 zraněných. Nedozírné škody jsou i na majetku. Už teď je jasné, že některé domy budou muset k zemi. Problémy jsou v dopravě, v dodávkách elektřiny a v postižených oblastech vypadává i telefonní signál. Já se bojím, že to rozbije okna. Já taky. Byla prostě všechno, jsem nemůžel. Zničený dům, tady střecha, tady jsou zničená auta. Haló? My jsme unikli smrti tak asi o 3 vteřiny. No. Všechno zničené. V jedné z nejponičenějších obcí v Moravské Nové Vsi je Michal Kubal. Zdravím tě a popiš prosím, co teď vidíš kolem sebe. Dobrý večer. Každý metr tady vypráví nějaký příběh a ty příběhy jsou samozřejmě velmi dramatické. Když se podíváme kolem sebe, vidíme zkázu, vidíme destrukci, vidíme důkaz toho, jak velmi silný živel tady řádil. Tady vidíme auta, která tady včera večer stála. O kus dál stojí tady na návsi památník, na kterém stála socha Tomáše Garrigua Masaryka. Vidíme ten podstavec je teď prázdný, socha prezidenta a zakladatele leží vedle něj. Vidíme tady další auta, která jsou zničená. Skutečně je to příběh, který zdejší obyvatelé nepamatuje ani Česká republika. Příběh, který se začal psát v čas, který víme velmi přesně. Víme to velmi přesně, protože právě tady na této návsi stojí kostel. A kostelní věž ukazuje hodiny na té věži, ukazují 19:26. Zastavili se ve chvíli, kdy tady začalo řádění tornáda. Viděli jsme slzy, ale viděli jsme taky odhodlání. V těch posledních hodinách především to odhodlání. Co nejdřív se vrátit zpátky k normálnímu životu. To jsou hrubé obrysy toho, co se tady odehrálo v této oblasti. Vrátíme se k tomu za chvíli v detailech. Pojďme se ale teď podívat přesně na těch 19:26. Na to, kdy drama této oblasti začínalo. Ze začátku vypadalo jako velký trichtýř. Meteorologové na mapách viděli silné bouřky. Vznik tornáda ale radar nezachytí. Jako první udeřilo kolem 7:30 na obec Hrušky. Celé Hrušky nikdy nikdo nedal. No, to je tady můj dům, tady tenhle přímo. Fasáda zničená, porozbíjené jsou tady okna, střecha celá poničená, tady vevnitř vlastně v obyváku, tam je propadlý strop. Ta bouřka přišla strašně rychle. A trvalo to tak 15 minut. Pobořená je zhruba 1/3 obce, střechy nemá většina domů, kostel přišel o kus věže. Další na řadě byla Moravská Nová Ves. Moravské se přehrnulo, přátelé, právě tornádo. Takhle to vypadá. Všecko je pryč. Veškeré věci lítaly, vlastně všechno zbořené. Zdi pryč. V zásadě my jsme byli rádi, že žijeme. To samé říká Igor Hájek. 2 roky tu stavěl dům, v sobotu se oženil. To zbylo. Další v cestě tornádu stály Mikulčice. V noci je zcela odřízlo od okolního světa. My jsme mířili směrem do Mikulčic, ale absolutně jsme se tam nebyli schopni dostat. První záběry odtud přišly až ráno a i tady tornádo srovnalo některé ulice skoro se zemí. Toto byly Mikulčice.
Blížící se vzdušný vír vyvolával v lidech velké obavy i v Lužicích. To jsme v Lužicích, jo? Dívej na to, jak je to vysoké. Hej, tak už to neprese. To mají hukor úplný. To rozbije okna, já se bojím, že to rozbije okna. Nestojíme u toho okna. Strach byl oprávněný. Stejně jako v předchozích obcích, i tady tornádo bořilo s nikdy nevídanou silou. Zařval jsem na manželku a děti, ať jdou prostě dolů. V tu chvíli začaly praskat okna. Největším sídlem, které vzdušný vír zasáhl, byl Hodonín. Poškozené tu zůstaly desítky domů, včetně domova pro 114 seniorů, které museli přemístit do hotelu. Vevnitř je to vlastně, tak jak vidíte z těch apokalyptických filmů, tak je to prostě jedna hromada smetí. I tady se následky zkázy naplno ukázaly až po rozednění. Její těžko uvěřitelný rozsah v několika obcích dokazují i záběry z výšky. Redakce Ivan Lukáš, Česká televize. Pojďme se podívat teď na mapu republiky. Vidíme v ní oblast, kterou ničivé tornádo na jižní Moravě zasáhlo. Postupovalo po trase dlouhé zhruba 26 kilometrů a ten ničivý pás byl široký zhruba 500 metrů. A tak jsou i tady v této oblasti vedle zničených objektů v těsném sousedství domy, kterým se téměř nic nestalo. Ten vzdušný vír nejvíc ničil právě v pásmu mezi Břeclaví a Hodonínem. Pro představu obec Hrušky právě na Břeclavsku, která patří k těm nejpostiženějším, dělí od Hodonína zhruba 15 kilometrů. Moravská Nová Ves, kde nyní stojíme, patří k těm větším obcím, které tornádo postihlo. Dává smysl, že právě tady napáchlo skoro nejvíc škod. Vidíme, že tady opravdu zůstalo stát jenom málo co je ve výšce nad 3 metry. Ta situace tady byla velmi špatná od samého začátku, kdy tornádo udeřilo. Už od prvních hodin tady obyvatelé zkoušeli zjistit, jak velké škody vlastně živel napáchal. A od prvních hodin tady byli i naši reportéři. Je 2:30 ráno a hasiči ještě pořád obcházejí domy a pátrají po obětech. Moravská Nová Ves, městys s bezmála 3 000 obyvateli. Na náměstí je spousta světla, o to se postarali hasiči, je jich tu velké množství. Dál už ale vládne tma a tísnivé ticho. Jsme spousta hrampádí, drti ze spadaných tašek a každý druhý dům přišel o střechu. Odněkud se tu najednou zjevil autobus naložený lidmi, kteří uvízli ve vlaku. Kam s nimi, to nikdo netuší. Myslím, že to nebude úplně tak jednoduché. Jako oni zůstali bez ničeho. Já to chápu, to chápu. Z profesionálních stanic zůstává stanice Židlochovice. Tou dobou posílají hasiči většinu jednotek domů. Prozatím ve tmě se moc odklízet nedá. Určitě počítejte, že si na vás zítra šáhneme, možná i pozítří. S těmi zbylými jdeme na obchůzku do dalších bloků a už přestáváme poničené domy počítat. Jsou jich stovky. V jejich stínech občas potkáme někoho, kdo neodešel. Ten je můj. A ten se asi posunul takhle o to vlastně několik metrů. To zletělo celé tak. Jak začne pršet, tak to bude katastrofa. Střechy jsou ale jen to viditelné. Svítá a ukazují se další, méně zřetelné škody. Popadené stropy, zdemolované interiéry i zahrady. Tady vlastně tekla voda, potůče vlastně, jo. Všechno pryč. No. Je 7 ráno a to noční ticho tady vystřídal poměrně intenzivní hluk. Lidé se vracejí a začínají uklízet. Mísí se v nich zklamání, beznaděj i trochu vzteku. Obsazený, kašlem na to. Nic, no. Jo, takže já si jedu podívat, odvolám děcka, kdyby tam náhodou byli. Držte se, mějte se. Dobrý to bude. Rozhovor učitelky se školníkem. Budova, kde pracují, je zdemolovaná, ale teď řeší hlavně svoje domovy. Beznaděj. Když se podívá člověk, děcko niveč. Co to je? Rodný dům mojich rodičů. Chvíli na to mluvíme s mužem, který o kus dál našel v podkroví jednu z obětí. Popisuje zranění, která nešlo přežít, zřejmě od letícího předmětu. Jen o něco menší šrámy, tu má ale mnoho dalších. Jan Beránek, Česká televize.